Tak dobré ráno, jmenuji se Pavel Zoučký a je mi 21 let, hrával jsem za slovenskou Senici, Vyšehrad a prošel jsem mládežnickýma týmama, jako je třeba Sparta Praha nebo Akademie Dynama nebo Viktorky Plzeň. Kariéru jsem musel ukončit kvůli zdravotním problémům, takže teď hraju u nás na vesnici v Olešníku a dělám se svým taťkou, se svým strejdou. Takže dneska vám ukážu svůj den. Včera jsme hráli, hráli jsme s divizníma Katovicma, vyhráli jsme 4-2. A dneska mě čeká vlastně cesta na derby na Slavii se Spartou, takže vám ukážu dnešní den, co všechno budu dělat. Jsem po snídani, nějakých 8:30, jedu teď na hřiště u nás v Olešníku, dá tam drezy a přitom vlastně snídám, není to nějaká extra snídaně. Dneska snídám od Herbalifeu, tu Formuli 1. Takže strašně velký fitnessák teď, no, jak se říká. Takže snídám tuto a klasický kolečko, no, ráno. Záchod, sprcha, záchod, no, a šel jsem od toho, no, takže teď pojedu a pak vám se ukážu, co a jak dál. Tak tamhle můj pes. Jsou mu asi 4 měsíce, jmenuje se Kiko, takže asi vás taky, on se mu nebaví teď, takže to je jedno. No pojď Honem, pojď. Dělej. Chceš do brudku? Je to fotbalový typ, no, jako páníček. Ale zaštěkal pes, to bude posraný. No a je to. Takže takhle přiběhne. No pojď Honem, pojď. No Honem, pojď. Pojď Honem, pojď. Takhle skočí. A takhle vždycky cestujeme spolu. A čekej, holodnej. Čekej. To je můj pes. Tak, momentálně se nacházíme v kabině, tady v Olešnickým areálu. Jsme v prádelně. Jak jsem říkal, dávám prát drezy teď, takže jelikož děde z práce, já mu s tím pomáhám. A tak tohle teď dělám já s dědou. Takže kolem hřiště vlastně, jak říkám, teď dávám prát drezy já, mimo to byl děda s babičkou. Takže si tak nějak jako vesměs pomáháme dohromady. A jak jsem říkal, dnešní den jedu na derby, na Spartu ze Slavii, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. Já jsem takovej, když jsem hrál sice za Spartu, tak než jsem fanoušek Slavie, než jsem fanoušek Sparty nebo Viktorky, za kterou jsem hrál. Já jsem takový teď nestranej moment, nebo teď. Nejsem, nemám žádný jako klub srdcovej, protože mám rád, když ta liga teď po dlouhý době se mi zdá, že je otevřená, že budeš do posledního zápasu si myslím, nebo ne do posledního, ale bude to vyrovnaný, tak to mě jako fanouška fotbalu mi to těší, protože rád se budu koukat na ty zápasy, na ty těžké zápasy, že bude o co hrát, než když to bude rozhodlý třeba 10 kol před koncem, jako to teď poslední dobou bývalo zvykem u Slávě, což na oko fanouška to není až takový jako šláger. Třeba tohle, až uslyší můj strejda, tak ten se mnou určitě nebude souhlasit, protože to je zarytej slávista, je to velký slávista. Takže ten by nejradši byl, aby ta Slavie prostě, jako to bylo dřív, teď ty poslední sezóny, že ta Slavie prostě drtila úplně každýho a ten titul byl v podstatě v podzimu rozhodli a ne, že to jenom dohrávali, takže tady za mě ty zápasy, prostě jak je tam Viktorka namočená, je tam Sparta, je tam Slavie. Jsou tam vlastně tak nějak namočený všechny tři týmy a já jsem za mě jako já jsem rád, že jsou namočený do toho jako všichni tři tak nějak ještě pořád, protože je o co bojovat a ty zápasy budou určitě ještě zajímavý a pro fanouška ještě zajímavější, protože bude se na co koukat, ty zápasy prostě budou vyhrocený, než když prostě přijde Slavie, která vede o 10-12 bodů prostě. A je vlastně jako hotovo prostě, no, takže za mě super, že to je takhle. Takže dneska jdeme na derby, jsem zvědavý, jak to dopadne. Favorita asi nemám, tam je toto derby vždycky jaký specifický, že to je otevřený, jednou může vyhrát ten, jednou ten. Tam na nějakou aktuální formu úplně se koukat nedá, protože ty derby jsou prostě vždycky vyhrocený a vždycky to je úplně jiný zápas než jiný zápas, takže se na to těším a uvidíme, jak to dopadne, no. A jak jsem zmiňoval, to je můj pejsek, já tuším, že se možná chystá udělat brajgl na té trávě, no, ale to nevadí.
Tak vám ukážu aspoň, jak spolu cestujeme. Pojď, Kiko, pojď. Pojď, honem. Takže takhle. Vždycky utáhnu na hračku. Jako cestování. Chvilkama mu vadí, chvilkama nevadí, takže vám ukážu takhle. On tam plně připravený takový pelech, já nevím, jestli půjde. Takže tam má vždycky hračku nějakou, tady takhle má svůj pelech a takhle spolu cestujeme. Uvidíme, jestli přiběhne, nebo ne. Takhle cestuju s pejskem. Dám mu tam vždycky hračku, mu tam fláknu, pojď sem. No a je to, je pryč. Takže takhle cestujeme spolu, má tady pelíšek. A je vlastně spokojený, no. A teď mě někam zdrhnul. To nevadí. Pojď! No honem! Nechce se mu, no. Nechce se mu být doma, protože to je zvyklý být venku, takže... Nechce být doma. Abych přiblížil to, kde vlastně teď hraju, tak hraju za FK Olešní, který hraje krajský přebor. Hraje tu... Který určitě budete všichni znát, David Lafata, legenda fotbalová. Střelec, takže hraju s ním. Tady jsem vlastně vyrůstal fotbale v Olešníku, tady mě ved taťka, děda, strejda, kde jsem vlastně strávil krásné roky od dětství do nějakých 8-9 let, než jsem šel do Dynama. A teď jsem se vlastně vrátil zpátky domů a hraju to už jenom tak, aby se člověk zapotil, no. Aby se mu nic nestalo, aby si to užil. Takže to hraju jen tak prostě pro zábavu, abych se spíš hejbal. A abych u toho fotbalu prostě nějak furt byl, protože jsem chvíli nehrál i kvůli zranění, kvůli těm zdravotním problémům, co mám. Takže mi to chybilo a teď jsme vlastně hráli včera generálku s Katovicema, který hrajou divizi. Hrajou na špici divizi, jsou nějaký 5., 6., co jsem koukal. Tak jsme s nimi vyhráli 4-2, což je super výsledek pro nás. A příští den vlastně začíná krajský přebor, hrajeme s Krumlovem. Takže určitě zajímavý, no, tak jsem zvědavý. Jak to všechno bude, co a jak jsme třetí, nějakých 7 bodů, co jsem koukal asi za Krumlovem, před náma jsou ještě Prachatice druhý, který jsou před náma obod, takže to bude zajímavá docela mydlenice ještě, no, bude to ještě zajímavý. Ne, jsi blázen? Já tu sám nejdu. Tohle víc. Asi zpátky nahoru po zápase. Super. Pety. Ze severního tábora. Těbůh. Je k tomu něco. Perfektní, vole, no. Tak co? Ty krávo. Ta výprava. Tam se vycel kůň, hojši. Pověz to něco. Buď ticha už. Tyjo, proč jsem takhle nachcel do toho bazaru tady auto? No co? No, to nezajímá, když tady nic není, vole, tak co? No. Už není mojí výpravy. Tyhle, tak si bojí tam, jak je to. Ty vole, to je můj strejda. Pety. Pity, jedem! Takže zábava. Tak přátelé, jsou 4 hodiny, jsme v Praze. Cestu jsem vám radši neukazoval, protože některé ty situace tady jsou docela nepublikovatelné. Tady mám kolegy, kteří jsou, jak to říct hezky česky, na krupici, takže já jsem řidič, no. Takže tady za chviličku jsme u Edenu, teď jsme u Bohemky a pak jsem zase ozvu. Až tam jde, budeme u toho Edenu, no, teď čekám na ně, no, až. Tak zatím. Thank you.
Však tak tohle byl můj den, to je partička naše, jo. My jsme Slavie, vy nejste nic! My jsme Slavie, vy nejste nic! Tři body! Vychladni už, ty vole. Voldemort, Báťa a Spíďák. Tak se všichni mějte a dobrou noc.